tisíce let jsme byli ve válce, než se z nás stali nepřátelé. Byli jsme jako bratři. Hele, dávej bacha, kam šlapy! Co jsi říkal? Nehrozí, že se transformuje. Ty, Darkwingu! Přestaň! Umím transformovat prst. Hádej, který? Kukiki, kuki. S dovolením. Budeš mě jistit a já budu jistit tebe. Jsem nevychovaný, jsem B. Tohle je Elita a tohle Steve. Odpovídají ti? Nejsou skuteční. Oh, Steve! Co to je? Zasílám souřadnice polohy. To je volání SOS z povrchu. Úžasný. Je na čase jim ukázat, že je v nás víc. Zubatá jeskyně. Nic strašidelného. Budeš muset mluvit míň. Budeš Primus. Vidím jejich sílu. Vezměte si jejich kogy a naplňte tak svůj potenciál. Můžeme se transformovat. Jak se to používá? Tvoje hlava! Jak se tu schopnost rozhodnete využít, je už na vás. Hned vyrazíme. Cože? Nahlas. Transformovat a vyrazit! Chci vybudovat lepší svět. Jak jsi říkal, dokážeme, že je v nás víc. Snad se mi to zdá, ale je jiný. Jo, to jo, všiml jsem si. Já si toho taky všiml. Kam se poděl můj nejlepší kámoš? Hned ho vypalte! Celé město! Musíme ho zastavit! Se mi to líbí. Nyní musíme všichni povstat. Spolu jako jeden. Proč má roubík? V jednom kuse mluvil. I když byl v bezvědomí. Zejména když byl v bezvědomí. Já říkal, že jsi to málo utáhl.